Žáci základní školy UNESCO v Uherském Hradišti se zapojili do celostátního projektu Stopy totality. Jde o aktivitu občanského sdružení Zapomenutí, jež se snaží vytáhnout na světlo osudy lidí, kteří se stali v 50. letech minulého století obětí tehdejšího režimu. Žáci mají za úkol ve svém okolí objevit dosud neznámé pamětníky a zmapovat podrobně jejich nelehké životy. Z jednotlivých zjištění vznikají putovní panely. Jeden z nich teď slavnostně odhalili také na UNESCO. Nese osud Vladimíra Drábka, který byl v 50. letech vězněn za šíření letáků s reakcí Edvarda Beneše na nástup komunistické vlády. Na jeho příběhu pracovali v loňském roce žáci 9. třídy. Bylo to brzy po únoru, protože jsem se velice snadno přesvědčil, že teda ten systém, který nastupuje, je teda založený na násilí a podobných teda nádherných věcech, čili prostě schopil jsem se první příležitosti k tomu, abych dal lidem kolem sebe prostě vědomí, že teda to, co nastupuje, je věc teda rozhodně špatná. Na UNESCO se dlouhodobě snaží o zprostředkování historie na vlastní kůži. Žáci tak jezdí na exkurze a pamětník, který dětem předává své zkušenosti v hodinách, také není vzácným jevem. Osobní zkušenost se ostatně dlouhodobě osvědčuje co by nejefektivnější metoda výuky. Nejde totiž jen o znalosti samotné, ale především o pochopení. Nikam se necpeme, ano, ale pokud někdo chce něco vědět z té své doby, tak rádi přijdeme a i když, dejme tomu, spousta věcí, které už si třeba já v 85 nějak moc nepamatujeme, tak přece jenom ty základní věci sdělujeme a aniž bychom ze sebe dělali nějaké hrdiny statečné nebo co ne, ale ať lidé tu pravdu vědí. Slavnostní vernisáže se účastnili představitelé města, žáci i absolventi oboru orální historie Karlovy univerzity, kteří se na projektu podílejí. Putovní výstava vznikla za podpory Ministerstva školství i Evropského sociálního fondu a ve škole bude k vidění do konce ledna. Snažíme se vést žáky k tomu, aby vyznávali pozitivní hodnoty a poučili se z chyb, třeba které udělali naši předci. Jinak tato výstava putuje po celé České republice a my pojedeme představit tento panel do Jáchymova, kde bude takové závěrečné setkání všech, co vytvářeli tyto panely v březnu.